letošní Curated by má takový overarching topic Untold Narratives, nebo nevyřešené příběhy ve volném překladu. Tady tenhle ten galerijní festival vlastně funguje tak, že každá galerie pozve kurátora, kurátorku, který se nějakým způsobem stáhnou tady k tomu zastřešujícímu tématu. Takže když jsme začali se s galerií Exile a s Christianem z galerie bavit o tom, co by vlastně pro nás mohl být ten nevyřešený narrativ, tak samozřejmě, co asi přijde na první dobrou k mysli v dnešní době, kdy každý bienále a každá velká muzeální výstava řeší nějaký postkoloniální narrativ nebo se snaží objevit nějaký jednotlivce ztracený mimo velký kánon výtvarného umění nebo historie výtvarného umění nebo vizuálního umění. A tak vlastně pro mě bylo důležité jít asi trochu nějakým jiným směrem, i když do určitý míry se to objevování tady, nebo znovu objevování, znovu kontextualizování taky objevuje, nebo taky hraje nějakou roli. Nicméně pro mě bylo asi důležitější uvažovat o tom, do jaký míry se můžou neprojevený nebo nevyřčený příběhy materializovat v životě jednotlivce. Nebo jednotlivce, který vstupuje do nějakých širších sociálních vazeb, do nějakých širších sociálních struktur. Ať je to třeba rodina toho člověka, buď původní, nebo teď už teda fakt nevím, jak se řekne česky chosen family, takže buď jako given family, nebo chosen family, nebo nějaký support structures, který sociálně si člověk vytváří, jak nachází lidi, se kterými funguje v rámci komunity, která drží nějaký určitý společný politický postoj, nějaký určitý typ hodnot a etiky, který je nejen drží pohromadě, ale zároveň jim umožňují fungovat asi jinak, než jak funguje samotný jedinec. Ta výstava je asi hodně o rodině, nebo o tom, jak můžou existovat jiné formy netradiční rodiny. Zároveň ta představa toho charakteru dvojníka nebo doppelgängera se tady neustále vrací v různých variantách jako nějaký osobní posuny, nějaký shifty v charakteru nebo v sebeprezentaci nebo v utváření vlastní identity nebo v tom, jak člověk pracuje sám se sebou vůči svému okolí a jak podlíhá nebo naopak nepodlíhá tlakům, který na něj třeba společnost vytváří. Máme tady třeba nový video od Nikoly Balberčákový, která se zabývá looksmaxingem v tomhle písu. Takže řeší prostě představu nějakých toxických, nerealistických beauty standards, který nějaký TikTokový a Instagramový guru se snaží prodat mladým ženám jako návod, jak se stát takzvaně lepšími. Zároveň tady máme třeba od Aničky Rusínový takový jako body armor, takovou jako second skin latexovou s kovovejma obručema kolem a s kovovejma kástama, odlitkama a různých sluchátek, který vlastně můžou umožnit člověku prakticky jako zmizet v nějakém ruchu nějakého sociálního tlaku. Asi to všichni jako známe ten moment, kdy najíždí nějaký panický záchvat nebo nějaká totální úzkost a člověk si pustí noise cancelling a ty věci se
trošičku jako zjemněji nebo rozvolněji. Zároveň tady teda stojím před dvěma fotografiema od Astrid Kroll, německý aktivistky, fotografky, filmařky. Jsou to fotky z 68. roku z nějakého pařížského bytu, kde prostě sedějí dva lidi na stejné pohovce. Astrid je tady také jako fotografka, jako třetí člověk zachycená svýma nohama, který tam vedle nich ležejí. Za těma fotkama je jako crazy historie skupiny, která se jmenovala Frakce Rudý armády, která na konci 60. let, 70. letech byla v západním Německu definována jako teroristická organizace. Byla to radikálně levicová skupina, která samozřejmě jako narazila na nějaký jako limit demokracie, kdy naraz už ty demokratické modely vlastně neumožňují člověku dosáhnout toho, co má pocit, že by společnost potřebovala nebo jednotlivec potřeboval, takže se přechází k nějakým radikálnějším krokům. Pro mě tohle dílo je vlastně nějaký jako klíč k celé té výstavě v době, kdy prostě lidi z Extinction Rebellion říkají, že je potřeba se pořád nechávat zatýkat, aby se upozorňovalo na situace, které souvisejí s klimatickou katastrofou, kdy všichni chodíme pořád na nějaké protesty v souvislosti s genocidou v Gaze. Tady tahle ta situace ze 70. let je naraz nějakým způsobem znovu jako extrémně aktuální. Zároveň ale na ty fotky se dá dívat jako na fotku nějakých dvou lidí, kteří asi spolu mají nějaký vztah a je tam mezi nimi ještě někdo třetí, který je zaznamenaný jenom nějakým fragmentem těla. Takže stejně jako všechny ty ostatní věci mají nějaký jako heavy politický kontext, ale zároveň se dají číst jako odkaz k něčemu vlastně velmi intimnímu, velmi osobnímu. Máme tady skvělou věc od Hinka Alta, máme tady super novou sérii od Martince Kohouta, jsou tady věci od Elizavety Rapajč, od Sráčsem, a od Petry Feriancový a Květoslavy Fulierový. Máme na fasádě super nový piece od Laury Gozlan a taky instalaci od Miriam Stoney. Je vlastně zajímavý, že všechny ty lidi v té výstavě jako umělkyně a umělci jsou vlastně spojený všichni nějakýma osobníma vazbama, které jsou vidět, pokud člověk investuje nějaký čas do toho, do té věci, zároveň nemusí být vůbec vidět a opět ta mnohovrstevnatost v ohledu k tomu dvojnictví nebo zdvojování nebo představě nějakých posunů a charakteru mně přijde zásadní. A mám pocit, že v poslední době se hodně bavíme o nějakém odmaskovávání a budování prostě mnohem odvážnější osobní identity, neskrývání se za nějakýma společenskýma standardama, bavíme se o odhalování pozic na autistickém spektru. Už není prostě nadávka říct, že někdo má nějaký typ diagnózy. Tak všechny tyhle ty věci tady do značné míry se jako v každý ty věci nějak vyjevují a vlastně způsobují mimo jiný i to, že celá ta věc je extrémně, celá ta výstava je jako extrémně křehká, jakože ty věci nejsou prostě pod velkým plexisklem, nejsou prostě v nějaký muzeální instalaci. Tady ty věci od sam jsou prostě na zemi. Je to všechno hrozně odhalený a takový jako vyzývající k nějakému dialogu s diváctvem, který se přijde na tu výstavu podívat. Tadle výstava
má vlastně svoje zrcadlo v České Bříze v galerii SAM 83 a u Sráče Sama, a kde se otevře za 2 týdny. Nicméně od Hynka Alta tady máme v ofisu piece, který je vlastně taková jako předzvěst té výstavy. A je to skoro nějaký jako fax z budoucnosti. A je tam dokumentace té samotné galerie a toho prostoru, kde se odehraje tahle ta výstava vlastně znova. S trošku jinýma lidma, se stejným nějakým jádrem a s nějakým typem posunu, s nějakým typem vazby mezi tím, co se vlastně odehrává jakože tady a co se děje tam na českém venkově. Vlastně nám přišlo docela vtipný se bavit v té schematické rovině centrum periferie a přes tady tenhle ten divný starý termopapír s vofaxovanýma fotkama.